dovolte, abych nejvyšší pozval našeho věřitého hosta, kterým je pan Jindřich Šídlo. Tak počkáme, jo? Teď můžu. Jindřichovi jste tady nebyl, když jsem se ptal, kolik lidí vidělo dneska dnešní šťastné pondělí. Viděl to někdo? Skoro všichni. Jo. Tak, dobré publikum. Pak se ještě domluvíme, jestli pustíme tenhle díl, nebo to necháme běžet, uvidíme. Já se na to nerad dívám, tak... Proč se nerad dívám? Já se na sebe nerad dívám. Jako, já jsem vám hrozně rád, osobně, ale... Já když to pouštím vždycky doma, v sobotu si to pouštím, protože v sobotu to je hotový, tak já to musím zkontrolovat, tak to vždycky jako pouštím jako ženě. Jo. Mm-hmm. A tato vždycky ještě k tomu jako přižené dceru, která se nemůže bránit, malou. A já vždycky jak jako stojím hodně v pozadí, protože já jsem z toho prostě nervózní, jo, nevrotický. Já jsem se ještě nezvyk na to, že jako mám být na kameře. A žena je hodně kritická? Ne, žena je objektivní, ženě se to líbí většinou dost jako hlavně si myslím, že se tím nechce jako komplikovat sobotu, že bychom se nějak jako dohadovali nad tím. No, co by se stalo, kdyby vám řekla, hele, to je blbý, to tam nedáme? No už asi nic, protože už to hotový, ale několikrát se stalo, že měla nějaký postřeh, že třeba něco nesedí, nebo že by tam ještě možná bylo dobrý něco vyměnit, což už je složitý, ale já se vyměnit třeba hudba. A to jsem udělal, z čehož měl teda zase velkou radost kolega Tomáš Dusil, který to se mnou dělá, protože ten chudák měl pak tu sobotu zase tím, že já jsem si vymyslel, že místo, já nevím, Fate No More, tam budou Talking Heads. Jo, tak to se stalo asi dvakrát a to měla žena samozřejmě pravdu. Já jsem před chvilkou říkal, že a diváci to postřeli, že jsme vlastně to mělo proběhnout minulý pondělí. Za což se omlouvám. Ne, a já právě si myslím, že bychom měli zveřejnit vlastně ten důvod, proč, a kolegiálně to nechám na vás. No, to, vlastně je to přesně to týden, protože ne, je to o něco víc než týden, protože tam je 6 hodin rozdíl časový. Já jsem měl minulý pondělí to štěstí, že jsem byl v New Yorku, na schůzce, jako takovým přátelským posazení s Johnem Oliverem v HBO, tam v ústředě HBO na rohu 42. ulice a 6. avenue ve 14. patře a tam jsme spolu strávili ještě s několika kolegy 20 minut a kvůli tomu já jsem letěl do New Yorku a zpátky 6,5 tisíce kilometrů, takže jsem pak opravdu ještě ve čtvrtek nevěděl, kde jsem. A tak proto jsem poprosil, jestli bychom se mohli sejít o týden později nebo někdy jindy, protože jsem, přesto je to potřeba, no to bylo strašně narychlo, se to vlastně jako celý zorganizovalo, takže já jsem musel se prostě posunout. No. Mě by zajímalo, jak to chodí, když děláte rozhovor s takovou hvězdou, tak od HBO přijde nabídka a redakcím? No, já jako mám připravený dvě legendy, za prvé, že mi volal Oliver, že jestli bych... A to není pravda. A druhá je, že já jsem o to usiloval rok a půl, než se to stalo, což taky není pravda. A protože mě by vůbec nenapadlo, že prostě je možný s takovým člověkem vlastně mluvit. Jo. Já sice vím, že já ještě nedělám show business, jo. Já dělám politiku převážně, nebo respektive vlastně hlavně. Jo. Já, když jako zabrousím do těchto vod, tak to je opravdu spíš náhodou, jakože si splním dětský sen, že chci udělat rozhovor s Petrem Fialou z Miyagi až Dorp. Jo. A což se mi povedlo mimochodem a mluvili jsme tam o Olomouce, o tom, jak mu hrál Ivan Langer v klipu a byl mimochodem velmi příjemný a byl pro mě až překvapení, jak jednoduchý to jako je zařídit, ale jako John Oliver jsem si hnedka říkal, že byl asi trošku těžší problém a tohle skutečně vzniklo tak, že a to byla ještě jako vlastně situace, já jsem odcházel z domova, rychle jsem běžel uvádět film Tonda Blaník prezident do Lucerny. A teď samou o sobě tohle bylo jako s Jakubem Železným jsme to dělali. Pro mě jako úplně nezvyklá situace, nejsem jako, jako bych vůbec neměl mluvit na veřejnosti, jo, moc, se svou výslovností, ale stalo se a zvonil mi telefon, já jsem to číslo jako neměl zapsaný, ale něco mi to říkalo, že to možná znám, tak jsem ho vzal a tam byla kolegyně z HBO a říkala, já jsem říkal, já se strašně mluvám, já teď nemůžu, já se obouvám a teď jsem v jednou co držel ještě to dítě,
chudátko a tatínek odcházel a já jsem říkal, já mu zavolám zpátky, on říká, no to zavolejte Debo Rozovou s Johnem Oliverem, tak jsem dítě položil a říkal jsem, první Josefino, teď tatínek bude řešit, no a vlastně HBO to nabídlo jako možnost, že je možná tato věc, je to samozřejmě kvůli promu, protože včera začala v Americe pátá série Last Week Tonight, která se dokonce na konci týdne dostane sem, takže oni to, oni prostě měl press day, ten, jak se tak říká hezky, a tam v rámci toho bylo, před náma byly americký média, myslím, že po nás asi ještě jako taky někdo dva dny předtím byl u Colberta, tak pak jsme přišli na řadu my, východ Evropani. Skutečně, tam bylo Chorvatsko, Maďarsko, Rumunsko a Izrael, což bylo výborné, protože jsme se nějak představovali a se mě, co kdo dělá a on říkal, že z Izraele a že studoval v Praze. Jsem říkal, to je zvláštní, protože moje žena pracovala pro izraelskou ambasádu. Říkal, náhoda? Jo. A zjistili jsme, jako, jaký máme společný známý. Tam, když jsme čekali na toho Olivera, tak jsme zjistili, že známe celá Tomáše Pojára oba. Jo. Tak náhoda? No. Jak se na to odpovídáte? No, je to náhoda, no. Žena mi nic jako jiného neřekla. Kdybyste odmítl, tak to budou nabízet někomu jinému, nebo už před váma někdo odmít? A tak to já nevím, ale já myslím, že to se nedá odmítnout. Jako. Že já jsem potom ani nějak nepátral, já jsem jenom probral v seznamu, jestli mě na takovou cestu můžou poslat, a oni řekli, no, můžem. Takže se rychle zařídili letenky a jelo se, no. To jako zrozumí s Johnem Oliverem se asi úplně neodmítá, si myslím. Jo, to musí být fakt vážný důvody. Vy jste říkal, že to probíhá ve formátu roundtable. Mm-hmm. Co přesně to znamená? To znamená, že tam přijde John a sedne si. On je teda, já jsem to tušil z té obrazovky, já jsem o tom, že John je opravdu jako velmi bezprostřední a milej, že nemá ty moesy těch jako celebrit globálních, přitom on je jako velká globální celebrita. Takže tam přišel, řekl, hi, I'm John, takhle to obešel, sednul si a teď vlastně jakoby my jsme s těma novinářema kladli ty otázky, které jsme měli připravený, kdo tam skočil, komu do řeči, tak ten zrovna jako položil tu otázku, musím říct, že nejaktivnější byl Maďar, ten, ale ptal se dobře, ptal se jako nicméně domů a byla tam kolegyně z Rumunska, který jsme jako dali přednost, protože je to dáma, jo? Ale jinak to jako dosyce urve. A já tenhle ten formát neznám, já znám jako politické tiskovky, na které už taky nechodím, ale tam to má nějakou jako logiku a teď to bylo fakt stejně omezený časem, jo? Protože zase jako víc než jako 25 minut to jako nemá pevně důvod být, takže kdo si co urval, to jsme měli. Ale jako byli, nějak jsme si jako vycházeli vstříc. Když děláte rozhovor tady s někým, máte velmi vlastně jednoduchou situaci, protože každý vás zná, takže už má takový respekt před váma, ne, předpokládám. Ne, to asi ne. Ne, nebo mě nemá já, že jo, ale tak... Tak k vám nejde, ne? Potom. Ale to, ano, to se mi teď stává. Jo? To se mi teď několik let. Kdo k vám nechodí? No, ledas kdo, ale třeba před volbama, a to se stalo hodinu před rozhovorem, my jsme měli sérii živě vysílaných rozhovorů s lídrama, a hodinu před tím, než měl přijít, to odvolal Andrej Babiš. My jsme teda byli jako překvapení, že už na to přistoupil, jo, ale celou dobu jeho štáb říkal, ano, přijde, jasně, šídlo nevadí. A pak hodinu předtím zavolal, že nepřijde, tak to je jeho volba, jo, my ho nikoho nepřinutíme. On nám totiž ještě v létě předtím udělal, že my jsme měli debatu předvolební na Benátský noci v Liberci, na festivalu rockovým, než začal, a on slíbil, pak řekl, že ne, že se mu něco nelíbila, nějaká reportáž, a my jsme říkali, dobře, my tam necháme prázdnou židli vedle Zaujalka, to bude v pohodě, to se nikdo nevšimne. A to jsme udělali a ve chvíli, kdy to mělo začít, tak ten Andrej Babiš přišel, skutečně. Jo, říkal, že jde náhodou okolo, že jde na Benátsku. Tak jsme, tak, že než začne Petr Náč, nebo kdo tam hrál, takže si s náma jako teda chvilku popovídá. Jako umí to výborně, jako ukázat si ten moment je pro něj. Nebo jako to skutečně umí velkolepě. Tady jste našel Babiše, já se pak ještě vrátím k tomu, na co jsem se chtěl ve skutečnosti ptát, ale kdo je to Andrej Babiš pro vás? No,
Tak je to trestně stíhaný předseda vlády v demisi a potvrzení spolupracovník státní bezpečnosti. Jo? To je taková jako nejjednodušší definice. To si myslím má málo teda země, musím říct. A je to člověk, který jako si skutečně tu českou politiku převzal nepřátelsky. Ale jako tím, že si ho lidi zvolili. Jo? To je to zase jako, co jste si zvolili, to máte. Jo? A, nebo vy, jako ta země. A jako samozřejmě v tom je spousta prostě absurdit, jo? Jako, že vlastně uděláte tuhle kariéru na tom, že kritizujete jako schnilej, skorumpovaný režim, v kterým jste se teda shodou okolností stal dolarovým miliardářem, jo? Ale on přišel ve správný čas na správný místo ze správným, jednoduchým, optimistickým sdělením vlastně, zároveň jako s tou procí špíny, kterou hází, ale jako zajímavý na tom je, že vlastně za těch pět let, skoro, nebo jak dlouho, skoro pět let, jako nikdo moc nepřišel jak na něj. No. Jo, že to spíš jako svědčí nikoliv o jeho síle, která nepochybně pramení ze spousty věcí, od peněz, to znamená přes schopnost opravdu zaplatit si, což k té politice patří, to neříkám, jako, že něco nepatřičního, jako velmi dobrý lidi na všechno, od průzkumu, on pro něj dělá průzkumy člověk, který je dělal pro kampaň demokratů prezidentskou, jo. V minulosti, ne tu poslední. A přes prostě lidi, kteří mu píšou ty věci na sociální sítě, přes prostě reklamní agentury, jo. To k tomu umí, ale jako ještě zároveň prostě nikdo z těch jeho oponentů jako nepřišel na to, jako jak tomu zabránit. No. A vy jako komentátor a politický analytik, vy byste tušil, kudy to naštěstí na není, naštěstí není moje práce, jo. A, takže jako já můžu v klidu kritizovat všechny, jo, ale nevím, já si myslím, že se v tomhle případě něco stane jako ve chvíli, kdy ta země znova zamíří do problémů. Já doufám, že nebudu tak hluboký jako před 10 lety, kdy jako jsme tady zažili, myslím, poprvé po listopadu něco, na co jsme nebyli připravení. No, že lidi tady hodně toho vydrželi na začátku 90. let, myslím, ve smyslu jako poklesu životní úrovně, který byl objektivní, a teď najednou v tom roce 2008 to padlo. A něco takového jako nějaká ekonomická krize musí zase nutně přijít. Jo? To nemůžeme růst věčně. A on je vlastně politik do dobrýho počasí, protože on měl to štěstí, že ve chvíli, kdy se stal ministrem financí a vstoupil do té politiky, tak ta ekonomika se otočila, aniž by na to měl jakoukoliv zásluhu, samozřejmě, a což pochopitelný. A ve chvíli, kdy se to otočí, tak jsem zvědavý vlastně, jako co jednak z něj a jednak z toho okolí od těch dalších do té země přijde. A nejsem v tom úplně optimistický, musím říct. Já třeba rozumím tomu, když se mu podaří nazbírat nějaký hlasy, že nějaký voliči na to slyší. Ale co třeba čemu nerozumím, je, že vlastně bývalej blízký spolupracovník Václav Havla, novinář Nových novin, Macháček, je šéfem jeho think tanku. To je pro mě tohle, já vám rozumím, pro mě tohle je složitý, protože já samozřejmě Honzu Macháčka znám ještě z Respektu, takže ho znám více jak 25 let. Vozil jsem ho na koncerty Garáže, kde jsem měl za úkol, aby se tam jako Honza na tom pódiu moc neopil a odvídl zpátky. To je hovořím o jednom konkrétním příkladu, prosím, z roku 94, kdy byl úkol dodělat nějakou jako investigativní reportáž, na který tehdy Honza dělal. To jako není obecná charakteristika Honzy, to jsem se na to vzpomněl. A vlastně mi to je taky líto. Já jsem s ním dělal o tom taky trochu o tom rozhovor loni pro Seznám a vlastně jsem z toho byl jako zvláštně jako překvapený, protože na druhou stranu jako integritu, kterou projevil Honza v 80. letech, nikdo nemůže zpochybnit. Jo. A co se jakoby v něm dělo, protože my jsme pak se zase sešli v ekonomii, kde on pracoval, stejně jako já, z který odešel, nevím, nerozumím tomu, ale jako budu se měl, aby ho soudil. No, vy jste Jindřich Šídl. No jasně, ale tak on je Honza Macháček. On je legenda českého undergroundu a novinářiny. Jo. Člověk, který tady zakládal vlastně investigativní žurnalistiku v 90. letech, a kromě toho přeložil Spiegelmanovu Maus, jo, což myslím, že mu už nikdo nikdy jako nevezme, tam tohle obří zásluhu, a dovést to vlastně do Prahy tehdy. Já jsem si tady vypsal citát z dnešního článku, který právě se ještě zpátky váže k Johnu Oliverovi, ale zároveň k tomuto tématu, protože vy píšete, že vám John Oliver řekl, je důležité snažit se rozumět důvodům, proč lidé dělají rozhodnutí, s nimiž nesouhlasíte.
A mě by zajímalo, jestli rozumíte třeba motivům voličů Miloše Zemana v posledních prezidentských volbách. No, vlastně pro mě to není jako otázka prezidentské volby roku 2018. Jo? Já vzhledem k tomu, že tu práci jako dělám dlouho, tak já vlastně celý ty triky a celý způsob vedení kampaně, který on má, který dokáže jako famózně modifikovat on a jeho tým podle situace, v které se zrovna nachází, znám od 90. let. Jo? Já jsem první kampaň, kterou jsem pokrýval a v který jako Miloš Zeman vystupoval, tak ta byla v roce 1996. kdy jel poprvé Zemákem tou zemí. Jo? A on, jako, samozřejmě, že jste věděl, že on v polovině toho, co říká, lže, nebo prostě říká jako alternativní fakta, a zároveň člověk musel jako obdivovat tehdy jako mimořádnou pracovitost, mimořádnou schopnost se naladit na ty lidi. On mu stačilo, jsme jeli po Jižní Moravě, on dojel do Hodonína, takhle jenom kouknul do těch podkladů a říkal, aha, tady zrušili zimní stadion, tak fajn. A přišel ven se ten autobus a těch mítinků měl teda třeba 10 za den. Jo? A jen tak jako mimochodem prohlásil, že důsledkem vlády Václava Klause je zrušený zimní stadion, což sice byla blbost, ale ty lidi na to slyšeli. Jo? A on věděl prostě v tu chvíli, jak se na to naladit. Takže on tohleto umí a on stejně jako v těch 90. letech prostě jistý části společnosti, která se necítila na té vítězní straně, řekl, já vám přináším tu odvetu, pojďte si to užít. Tak to tež se mu povedlo vlastně v tom roce 2013 a myslím, že to je jeho což navíc jako velmi souviselo s, jako s všeobecnou, já nevím, jaký použít slovo, jo. Napadá jenom rozesémostí s proměnutím, jo. Jako český politiky tehdy, jo. To je stejná vana, která zvedla Andrej Babiše, jako vlastně paradoxně Miloše Zemana. Jako všeobecní nespokojenosti, špatný ekonomiky, která trvala už strašně dlouho, ta ekonomická krize tehdy, vlastně díl v Česku než kdekoliv jinde, a jako s nespokojeností jako se státem, kde jsou furt nějaký skandály. Jo. Zajímavý bylo, že zrovna v tu dobu se ty skandály začaly řešit. Jo. To já si ještě, já nevím, jestli se na to pamatujete, nebo jestli vás to zajímalo ve hry, ale tam se odcházelo z politiky, když jste blbě vyplnil majetkový přiznání. Jo. Jste udělal chybu, v něm a šel jste. Jo. Takhle šel minister. Nebo jste prostě měl jako neúplně vysvětlený 16 milionů po rozvodu, tak jste šel druhý den. Jo. To tady opravdu takhle chodilo. No a tehdy on do toho vstoupil a vzhledem k tomu, že vlastně nebyli protikandidáti, nikdo to neznal tu volbu a on byl jako skvělý schopnost, měl skvělou schopnost kampaně, pořád si tehdy udržoval. Bylo mu 68. první kampaně, já jsem ho viděl někdy v listopadu 2012, úplně náhodou jsem jel do Brna kvůli něčemu jinému a zpátky jsem šel přes náměstí Svobody a tam on měl meeting a já jsem na něj úplně fascinovaně koukal, říkal jsem si, on vyhraje. Tenkrát jsem to začal brát poprvé vážně, že vyhraje. Jo. A vlastně tato ta druhá volba to jenom potvrdila, protože když jako obhajujete, tak máte velkou výhodu všeobecně. Jo? A navíc to byla prostě otázka máloplatný jeho protikandidátů, jeho protikandidát. Jo? Ty letošní volby jste viděli jak? Z hlediska šancí Miloše Zemana. Já to mám svědky, já jsem říkal už před volbama, že to vyhraje. Říkal jsem tady u nás v kostele, jsem to musel říct, aby jako... členové sboru nežili v nějaký velký naději a tak já jsem si myslel, že to vyhraje, protože se mi zdáli ti protikandidáti vlastně, jako, že na něj nestačí. Jo. A myslím si, že možná někdo jiný, ale je to takový to možná, až jako by to zvládl, protože tak před rokem se mi zdálo, že on byl jako, nebo před dvěma, jako u konce sil skoro. Jo. A což ještě vypadalo celou tu kampaň, nebo jako velkou část té kampaně, a vlastně ten jeden týden podle všech dat, které jsou dostupné, jako to rozhodlo. Že se zase dokázal soustředit na ten závěr a vyhrát. Kdyby byl Miloš Zeman obklopený jinýma lidma než je? Tak by nebyl. Ne, to je to tak, jako je, on má jako famózní schopnost obklopovat se neuvěřitelnýma typama. Jo. Už od těch 90. let, Miroslav Šroub před třema dnema zemřel, tak pětě to nechci nějak jako rozmazávat, ale to byl soubor teda, co byl na tom tehdy na úřadu vlády, protože jako Miloš je absolutně nepraktický člověk. Jo? Jako, opravdu jeho postavíte do místnosti, který má dva vchody, on neví, kterým přišel a kterým odešel. A tím myslím zastřízliva, to není jako žádná nenáčka. Ne, skutečně, jako to jsem nechtěl ani tak jako naznačit. Jo? On je absolutně nepraktický typ a on vždycky potřebuje někoho, kdo se o něj jako stará. No, v 90. letech to byl Šlouf a později to byly tihleti dva.
nebo něco, kteří jako mu dělají vlastně servis a ono ho pak nezajímá, co dělají jinde. Jo, takže já myslím, že to, že on si vybírá na jedné straně šloufa a pak prostě mináře s nejedlým alias pumpař a vlekař se jim říká, tak to je vlastně logický, protože oni se o něj starají a on jim nezapomene nikdy to, že ho provedli tou kampaní, to, že mu dělají ten denodenní servis, který on prostě nutně potřebuje a proto je má kolem sebe. Co dobrýho Miloš Zeman udělal jako prezident? Já si myslím, že on jako politik udělal dobré věci. On jako politik vlastně, jestli už je to jako big picture, nevidíme ty detaily, na který se vzpomněl těch 90. letech, postavil velkou sociální demokracii. Jo, to si myslím, že je zásluha. Pak jako jednu z největších zásluh mu vždycky budu jako přiznávat to, že absolutně zapomněl na požadavek referenda o vstupu do NATO. To jsem mu vděčný, teda jako velice. Jo. To, tehdy on to mohl, a ta strana to mohla velmi zkomplikovat a on tehdy to prostě neudělal. Což když dnes mluví o přímé demokracii, tak mi trochu dává naději, že by na to mohl zapomenout stejně. A privatizoval banky poměrně slušně, tu zemi připravil na vstup do Evropské unie, byť ty roky, to bylo Palermo, jo, 98 až 2002, to byly nejtemnější polistopadové roky. A pak odešel. Tak to byly ty klavní, jo. A jako prezident si na nic moc nespomínám, i když se snažím, jo. Vlastně nevím, no. Asi něco udělal. Já třeba mě oceňuji dost tak Izraeli, jo. To je pro mě třeba osobně důležitý. Ale jinak nevím. Jinak něco... Na začátku udělal něco několikrát dobře. A teď si to nevybavuju, ale asi bych mu kredit přiznal. Nebo jako, že bych... Takže si myslím, že to je správně, co udělal. Poslední otázku na Zemana. No. Se ještě užijeme. jak se Zeman ve vašich očích proměnil vlastně od těch 90. let až do současnosti? On vždycky jako, on byl vždycky jako poměrně, jak bych to řekl, jako nezapomínal lidem. On vždycky hnala mstivost a potřeba být v dějinách zapsaný. Já jsem si třeba takovou myslel tak v roce 2015, že on už nebude kandidovat. A myslím, že se to tam hodně odehrávalo v tom jeho okolí, protože nebude chtít riskovat porážku stejně, jako nechtěl riskovat potom v roce 98, kdy už nešel do těch voleb 2002. No. A tak změnil se samozřejmě stejně, jako my všichni fyzicky. On tedy zjevně, evidentně, v posledním roce víc než třeba 7 let předtím. A prostě tak, jak to asi u starších mužů, to vidím na sobě, bývá, tak jako negativní vlastnosti prostě nabývají vrchu. Jo? Ale já s ním nemluvil 5 let, já jenom pozoruju zvnějšku. Já jsem s ním naposledy dělal rozhovor před tou prezidentskou volbou roku 2013, to je doby už ne samozřejmě. A to, co jako v něm vždycky bylo, že on prostě rád ty lidi provokuje, to je to, o čem mluví Oliver, když mluví o Trumpovi, jo. Tak to v něm prostě nabralo jako vrchu a samozřejmě to jeho směřování zahraničně politický tomu už jako vůbec nerozumím. Jo. Protože kdyby nic, tak v těch 90. letech měl jako na tom směru na západ, který pro mě osobně je důležitý, ještě pořád, tak on na něm tehdy měl jako velkou zásluhu. Už jsme od Zemana. Jindřichu Šídlovi, vy jste říkal, že u starších mužů nabývají ty negativní rysy vrchu. Tak jaký negativní rysy nabývají vrchu Jindřicha Šídla? To by vám řekla moje žena spíš, no. Jsem nějaký netrpělivý víc. No. Já řekl o tom přemýšlím, že to vlastně není tak strašný, jo. Nevím, to ať mě jako hodnotí někdo jiný. To já vlastně jako jsem víc netrpělivý asi a protivný. I když třeba teďka vidím, že máme malou dceru, tak zjišťuju, že jsem teď jako vůči vrtochům malých dětí jako daleko tolerantnější, než jsem byl třeba před 15 lety a víc mě to dojímá. Jo. Tak jsem takový sentimentálnější. Co máte rád na své práci? No... Já jsem toho dělal v té žurnalistice hodně. Já jsem psal od Respektu, v Mladý frontě jsem byl, v televizi, v Hospodářkách, takže jsem toho obrazil celkem dost. Teď jsem Seznamu, kde vlastně dělám zase něco úplně jiného a vždycky to jako je vlastně jako velký dobrodružství, že v té žurnalistice opravdu platí, že přes všechny nadřízení, které máte, tak
děláte to, co si vymyslíte. Jo? Nebo já jsem se poměrně záhy díky respektu dostal do toho, že vlastně ten požadavek byl, abych já vymýšlel, co budu dělat, a ne, že mi to budou vymýšlet jiní. Jo? A takže ta práce jako přes všechny těžkosti, které má ta žurnalistika samozřejmě prochází, přes krizi důvěry, kterou k nám cítí čtenáři a ti, co se na nás dívají, přes jako velmi úspěšný snahy těch politiků to zpochybnit, celý to řemeslo, jo, a přes další vlastní nedokonalost a chyby, které děláme, tak je to fakt jako svobodný vlastně zaměstnání, díky němu se setkáte s Johnem Oliverem. Jo. To je na tom jako fajn. To mě baví. Jako. Jakým způsobem politici zpochybňují vaši práci? Generálně, ono to není nic českýho. Jo. Už Nixon vlastně v 70. letech jak si zpochybňoval důvěryhodnost médií, který ho drželi, nebo který po něm šli, protože jako střílejte na Messenger, jo? Jako když nemůžete zpochybnit to, co říká. A ty politici tohleto tady převzali, dělají to 90. let taky, tak akorát teďka k tomu přibylo, já s tím nějak umím žít a vím, proč to dělají a s těmi politikama se o tom konec konců bavím. Teď k tomu ještě přibylo samozřejmě to, že oni objevili svoje vlastní komunikační kanály, což je taky v pořádku, jasně, klidu, ale to prostředí je samozřejmě o to ještě sociálníma sítěma hysteričtější a je jakoby náchylnější k tomu, aby bylo kontaminovaný čímkoliv. Jako, je to jako jeden velký zmatek. Jo. A samozřejmě, že ty politici to hrají přes to, komu ty média patří, kdo kdy kde pracoval, jo, kdo se s kým zná, kdo dostal cenu od Sorose. Jo. Tak já dostávám obden maily, ve kterých jsou slova neziskovka nebo Soros, jo. Což není tak jako legace, to mě to přijde jako dost temný jako tóny za tím cítím, jo. A jako nevím, kde to vzniklo. A ty politici to samozřejmě jako někteří, jo, s nima hrajou. A já na to prostě jako nehodlám přistupovat a já tu práci dělám víceméně jenom jako s nějakýma technologickýma samozřejmě změnama a se změnama mojí paměti a tak, nebo zkušeností, který člověk nabývá, vlastně furt stejně. Jo? Jako ty pravidla, které jsem se naučil na začátku 90. let v Respektu, kde jsem strávil 9 let, tak vlastně jako dodnes považuji za platný, jo? A nemůžu se tím, co se někteří ty politici snaží, vlastně jako korupci, jo? Jako teď čekám, teď podle mě bude, kdo byl kdy s americkou ambasádou na takových těch stážích, na kterých se jezdilo, nebo jezdí pořád ještě ten International Visitors Program, tak jako to si myslím, že teď bude další, kdo z novinářů tam byl, už jsem to nějak jako zaznamenal, že to bude, tak já jsem tam byl, teda se musím přiznat přesně před 20 lety. Bylo to super, jako Pajáda ještě za Clintona, jo. A no, takže oni se snaží jako nejrůznějšíma způsobama, včetně toho, když nám vykládá jako něco o korupci, jo, to už jako je fakt trochu moc. Tak kdyby vás chtěl někdo hodně zkorumpovat, nebo zdiskreditovat, našel by něco? Nevím, už asi jako ne, no, tak co bych tak jako, já jsem podruhý ženatej, no, to tady v Česku není úplně výjimečný, že jo. A asi takhle, já si myslím, že to není nic, ale může to jako při tom, co člověk tak jako vidí kolem, tak to může být jako fotka, jo, jako od někud. Jo. Máte nějakou konkrétní napis? Ne, nemám. Ale co vy víte, co se myslí? Já si myslím, že na mě jako těžko to někdo bude takhle zkoušet, jo, ale to, že jako samozřejmě stejně tak jako my si děláme ty složky na politiky v dobrým, jakoby myslím v tom, jako že se na ně soustředíme a skládáme si informace, tak to, že tohle dělají jako ty jejich v knize Barvy moci je skvělý název tohle, jo, tohle oboru, kterým se říká pachožrouti, jo, tak to té židlej, oni o tom, já jsem si naprosto jistý, to vím, že to tak jako mají, ale to, co s tím udělají, no. Na koho složky máte vy? Ne, já nemluvím o složkách, jako o složkách typu, s kterýma chodí Andrej Babiš na ty schůzky s poslancem a řekne, a vaše maminka, jo, co to byl, cituju jeden ten klasický příklad. Ne, já nemyslím složky, já myslím o tom, že se jako člověk jako neustále o těch politicích něco dozvídá, ukládá, třídí, spíš obrazně řečeno, jo, a
snaží se to ověřovat. Jo. Nemyslím si, že bychom měli takhle složky jako podle abecedy a vždycky vytáhli a to ne. To jsem řekl špatně možná, jsem to z toho použil špatně. Vy jste někde řekl, že zlatá éra české žurnalistiky je někde od roku 2002 do 2008-2009. Tak, no. Proč zrovna tohle období bylo zlatou érou? No, to mělo několik... A co to znamená? No, to mělo několik důvodů. Především to taky znamená to, že skončila. Ta éra v roce 2008 a 2009, což mělo jako samozřejmě především jako ekonomické důvody. Kdy jsme jako ty média ze dne na den, tak jako celá společnost začaly procházet jako fakt těžkýma časama, kdy se ty časy, kdy se ty počty v redakcích snižovaly o třetinu a nebylo to pěkný. A to období se shodou okolností shoduje jako s prostě s ekonomickým boomem, který tady tehdy byl, že v letech 2006-2007 ta ekonomika rostla o 6-7%, to bylo jako ohromný. A ty média byly bohatý, ještě nás tak jako úplně neničil internet, nebyly sociální sítě, který to jenom jako zmultiplikovali. A navíc my, kteří jsme to dělali, tak už nám nebylo jako 20, takže jsme nebyli s pominutím takový telátka, kterým každý něco nakecá, ale měli jsme už nějakou paměť a nějakou zkušenost. Jo. Takže a ta média byla ekonomicky silná a byla nezávislá, protože mimochodem taky patřila Němcům. Jo. A což myslím byla velká klika českých médií, že patřila Němcům. To je stejně jak Škodovka a Volkswagen. Tak to tež jako jsme zažili v médiích. A to pak samozřejmě skončilo tím nástupem ekonomický krize, který měl na ty média jako velmi silný dopad. No. No, když jste řekl, že zlatá éra skončila, neznamená to, že někdy začal se může dostat jiná zlatá éra? To nevím. No, to je složitý v celém světě, protože jako celý svět mediální hledá nějaký model toho, jak přežít, což má jako ekonomicko-technologické důvody. Velmi zjednodušeně řečeno, my jako neumíme prodávat obsah na internetu a lidi už nechtějí kupovat papírové noviny. A to vás není pěkný, ale protože papírové noviny, prostě jako tam prodáváte reklamu na papíře a ještě za to lidi platí, nebo platili teda v minulosti. A když to na internetu prodáváte jako internetovou reklamu, což zase má spolu důsledky, že to, já mám teď jako velkou výhodu, že jsem na Seznamu, kde prostě je furt někdo, jo, to je obrovský, že jo, prostředí s obrovským množstvím lidí, kteří tam jsou, taky mají všichni maily a nebojí se je použít, jo, to je taky pravda, ale jako zvlášť pro ty menší je to prostě složitý, že prostě potřebujete, aby na ty konkrétní články nebo na ty články kliklo co nejvíc lidí. To znamená, že zase občas máte tendenci přehánět v titulcích, což zase vám odhání nějaký lidi, kteří od toho nečekají jenom prvoplánový výkřik. Bůh, já vždycky říkám, řeknu i tady takový příklad. Jo. Moje žena je taky novinářka a je velmi výborná novinářka, jejíž věci citovala, je prostě CNN a New York Times a pracovala dlouhý léta na aktuálně.cz a její nejčtenější článek původní byl s titulkem Známé jméno Čecha na královské svatbě asi vás překvapí. Když jste se na to klikli, jo, a bylo to královská svatba Williama a Kate před 7 lety, když jste se na to klikli, jak jste zjistili, že to bude velvyslanec České republiky v Londýně Michal Žantovský, a což vás úplně jako nerozajcovalo, musím říct. Kdyby ta informace byla původní, ale byla tak trochu logická, kdybyste tam dali fotku Michala Žantovského a titulek Česko bude zastupovat, tak si ten článek skoro nikdo nepřečte. Jo. A samozřejmě jako tohleto tý důvěryhodnosti žurnalistiky jako škodí. Jo. Takže se ten model hledá, jak to udělat, jak těm lidem víc stříc, nedělat ze sebe šašky, zároveň na tom taky něco vydělat, protože ono to, je jako, ono to zní strašně povrchně možná nebo jako přízemně, ale jako základem té žurnalistiky jsou fakt peníze. A ty noviny můžou být, nebo média obecně, můžou být nezávislí a sebevědomí jenom ve chvíli, kdy nechodí každý měsíc ke svýmu majiteli s napřaženou rukou a s žádostí, jak doplatí 15 milionů na platy. Jo. A teď zrovna prožíváme jakoby šťastnější období, kdy ta ekonomika roste, to znamená, že i ty média jsou jakoby v menším stresu, přibírají lidi a tak, ale zkoušejí nové projekty. Ale to nebude věčno. Jo? Takže ta budoucnost navíc lidi, a já to vidím na svých dětech starších 15 a 17 let, děvčata chytrá, jo? Ale přesto mi dokáže tatínek novinář a přesto mi dokáže určit na otázku, kde jste tohle četli, tak mi na to řeknou, my jsme to četli na Facebooku. Jo? A což jako je strašný. To je mimochodem, o tom existují velký průzkumy zajímavý. V Americe 41% voličů před těma minulýma prezidentskýma volbama na otázku, odkud jste brali zprávy, řekli z Facebooku. Jo? A na tom Facebooku vypadá všechno stejně. Tam jako je jedno, jestli to vydá aktuálně Seznam nebo Sputnik. Jo? To jako nerozeznáte, kliknete, kouknete, něco vám utkví v hlavě.
tohle je jakoby velký riziko. No. Jako já se obávám, že zlatá doba jako médií v tom smyslu, jakým je známe, v těch jakoby kamenných domů, plných lidí, že je pryč. Hmm. A všichni se s tím musíme nějak jako poprat. No. Tak děláme, co můžeme. Když jste zmínil ten Facebook, vy jste někde řekl, že Facebook, že máte takovou teorii konspirační. No, já mabím, no, mám. Tak ji můžete říct, ať to neříkám za vás. Já byl vtip, samozřejmě. Byl to vtip? To je vtip, jako, že nevěřím tomu, že to... Já jsem teď mimochodem v tom letadle do Ameriky viděl znovu, nebo ne, ten, to je jedno, ale viděl jsem před týdnem prostě Social Network film znova. Tak já tý historice o tom, že to vymyslel jako nějaký zakomplexovaný student Harvardu, geniální nevěřím prostě. Jo. To je tak geniální nástroj, ve kterém lidi na sebe všechno vykecají. Jako řeknou tam na sebe toho všechno těma algoritma, ale přímo tím, co tam sdílejí, co tam píšou, tolik, že prostě zatím někdo musí být. Já tomu nevěřím, že to je prostě výmysl z večírku, že se opili chlapci a začali dělat Meshface, nebo jak se jmenuje ten první ten. Tak. Je to samozřejmě divoká teorie, nicméně samozřejmě jako i ten pohyb na Facebooku je teda zajímavý, jo, že tomu jsme se všichni museli učit. Já jsem byl v České televizi málem vyhozený, nebo jako dostal jsem příští pokárání, když jsem v roce 2009, kdy o tom ještě nikdo moc nevěděl, napsal na Facebook do jedné diskuze, že čínská velvyslankyně je arrogantní bába. Jo. A já si myslím, že mám všechny jakoby trumfy, abych to tvrzení doložil, jo, a tehdy. Ale nemohl jsem to tam psát, protože já už jsem to tam nepsal za sebe, já jsem už tehdy byl prostě v České televizi zástupce šéfredaktora zpravodajství a ten jako nemůže napsat na Facebook, že čínská velvyslankyně je arrogantní bába, jo. Spousta jako lidí si neuvědomuje třeba z té branže naší, a já to těm lidem říkám, vy jste se zbláznili, jako ty čtenáři si musí myslet, že jsme jako šílenci, co se tam, jak se tam občas prezentujeme. Není nic jako soukromý profil novináře na Twitter nebo na Facebooku. To jsou prostě normálně jako tím reprezentujete to médium, v kterém zrovna jste. Jo. A no, takže tak mimochodem to, že se vyjádříte na Facebooku v uzavřené skupině, vám může vyníst trestní stíhání, jako Konvičkovi třeba, že mimochodem vůbec ne, jak to dopadlo. Jo. Takže ty sítě to mění samozřejmě hodně, především tím, že si o nich myslíme ještě víc, než oni skutečně dokážou, jo, s těma, těch našich sociálních bublinách. Kdybyste nepracoval v médiích, byl byste na Facebooku? Tam je každý dneska na Facebooku, no. Tak asi jo, že jo, tam je moje maminka, třeba 70 letá, ale asi, tak já nevím, jestli tady je někdo, kdo třeba není na Facebooku, já znám lidi, kteří nejsou na Facebooku, ty jsou většinou už jako na to jsou třeba z krajiny mých dětí, jo, protože Facebook je prostarý. Oni jsou na Snapchatu a Instagramu a jako Facebook už není pro ně. Vy jste nositel ceny Tweet Roku. No. A vy upřednostňujete 180 znaků, nebo 140 na 280. Už ne, protože se tam, jsem taky ukecanej, takže mě to občas jako vyhovuje, že tam toho je víc. Ale to byla mimochodem ta anketa, ta se konala jednou a pak už ne, to je zajímavý. Ale tam měla zajímavý tehdy výsledky, já jsem jako jí vyhrál, což byl tehdy, já jsem se pak chodil omlouvat Milošovi Čermákovi, který v tu dobu měl mnohem víc followerů než já. Tak. A hlavně tam byla kategorie objev roku. Lidi, kteří se dali na Facebook tehdy v roce 2012, tak tam měla tři vítěze, jo, a ta je senzační. Teď to bych si vzpomněl, jo, na třetího, ale jeden byl Robert Záruba, a ten druhý byl Andrej Babiš, jo, a teď ten třetí, no. To je ta paměť, která začíná, to je jedno. Každopádně, jo, vím, třetí, no samozřejmě, pardon, Martin Veselovský, jo. A to bylo hrozně zajímavé, protože to byla taková akce v Národní technické knihovně v Praze, kde byly takový ta Twitter komunita perská, takový ty, jak se smějou přes hashtagy, jo, asi to, tak ty tam všichni jako veselí, byl takový celý zábavný, uvolněný, a pak řekli, že to vyhrál Babiš, a teď se čekalo, že jako do sálu vejde jako zástupce firmy Agrofert, to bylo v květnu 2013 vlastně, ještě jako v takový tý poklidní době relativně, a převezme cenu a vypálí. A do toho sálu vešel Andrej Babiš, takhle nes šek na 350 000, tam byl domov Sea Rider, který se to předával, předal to, vyfotil se a ten sál plný těch jako geeků ironických byl jeho. Já
Tam jsem já, tam jsem zase jako kromě, jak jsem pochopil Zemana na náměstí v Brně v roce 2012, tak tehdy mi jako došlo, že on bude fakt, a to jsem napsal pak do novin, takže to se nevymýšlím zpětně, že on jakoby bude mít velký kouzlo pro velmi různý jako a překvapivý možná sociální skupiny. Jo, tam a tehdy začala ta cesta, pak koupil měsíc na to tu Mafru a už to jelo. No. Vy jste nositelem taky dvou novinářských cen. Mají ty dvě ceny nějakou prestiž přímo mezi samotnýma novinářema? No já jsem ze shodou okolností teď v porotách obou těch cen, takže mají, ale ne, jako asi jo, v tom, čemu se říká mainstream, což jsme my všichni, kromě Parlamentních listů, tak jo. Přece jenom, já jsem v porotě Peroutkovy ceny teďka třetím rokem, a celé leto jsme to dávali Jakubu Santo a Janě Klímový a ten Jakub Santo, což je ostřílený, že jo, kozák, který se pohybuje po tom Blízkém východě mezi kulkama, tak ten byl fakt dojatý a doletěl speciálně kvůli tomu z Izraele do Prahy. Jo. A fakt mi říkal, se znám ještě z České televize, že pro mě velkou radost a ta Jana taky, takže asi jo, má. Tam ta druhá cena, to je ta novinářská, ta je trochu jinak koncipovaná, to je vlastně za to, co dostane, tam to dostáváte, Peroutkova cena je tak jako trochu za zásluhy, nebo jako za dlouhodobou činnost a ta novinářská je, jako to jsme převzali ze Slovenska a ta je vždycky za ten jeden rok, jsou různý kategorie, v kterých vy umístujete nebo nominujete svoji práci. Mm-hmm. Jo. Takže, a tam jsou, tam já jsem teda na Slovensku, a takže jako jsem tu cenu jednou dostal, tak jako si ji samozřejmě vážím a chlubím se jí, i když vím, jak vypadá to setkávání těch porot, jo? Když se zrovna porota sejde. No, někdy se úplně nesejde a někdy už se sedí dlouho, jak se jak to dáme takhle. Ale tím to nechci vůbec schazovat. Jo? Jako, takže prestižní cena. Je to prestižní cena, no. Je. A já nevím, třeba to v Česku bývá, i jako, já ty český poroty neznám, tak nevím, jak to chodí tam. A na tom Slovensku to jako je taky vlastně se shodnem, protože tam ty věci, které zrovna ten rok jsou nějaký výjimečný, tak se na ně jako ta porota, která má většinou tři nebo čtyři lidi, shodne. Jo. Já jsem jenom jednou byl jako opravdu v menšině, kdy jsem nesouhlasil, aby tu cenu dostal někdo, to je dneska kdo, aby dostal ten druhej, který měl v prvním kole nejvíc hlasů a přitom jsem jako docela dobrý kamarád toho, kdo ji jako dostal. Jo, ale přesto se mi zdálo, že a rozuměl jsem i těm důvodům, který souvisely s nějakou jako vnitropolitickou mediální situací na Slovensku, proč jí dostal ten jeden a proč jí nedostal ten druhej, ale tak to jako, jsem vydržel nějak. Vy jste vystřídal několika redakcí. Dost. Z které se vám odcházelo nejvíc? No asi nejtěžší to bylo z Respektu, musím říct, protože Respekt má takovou jako rodinnou atmosféru, což znamená, že vás rodina občas i tak jako trochu citově vydírá. A já jsem byl v Respektu 9 let a byl jsem tam od roku 1992, kde mi bylo 20. Já jsem nastoupil do Respektu měsíc před svýma 20. narozeninama do roku 2001, takže já jsem v tu dobu strávil v Respektu třetinu života. Takže to bylo takový nejtěžší, moc se mi odtamtud nechtělo, ale jako věděl jsem, že to musím udělat. Jsem rád, že jsem to udělal, i když jsem šel do Mladé fronty v době, kdy ona se začínala měnit, tak jsem rozuměl, že jsem to jako vyzkoušel, poznal, viděl jsem, jak to je. A pak jsem z ní zase odešel po 4 letech. A s Respektem mám do dneška jako velmi dobrý vztah, že se s většinou těch lidí tam znám, jak tam není velká fluktuace, ne že by tam všichni byli už za mě, ale řada ano. A dneška se s nima rád vidím. Jo. A s Erikem Taberem se přátelsky pošťuchujeme na sociálních sítích kvůli fotbalu, což už mě moc nebaví, jo, protože on je v poslední době úspěšnější. A mnohé. A to říkám hrozně nerad. On fandí komu? On fandí Chelsea, no. Takže fandit Chelsea, jo. No. A pak jsem docela jako dramaticky, nebo ne dramaticky, jsem odcházel, ne, jsem měl to štěstí, že jsem vždycky odcházel v dobrý, jo, vlastně. Kromě jednoho vlastně takového zvláštního konfliktu, který jsem do dneška nepochopil, když jsem odcházel z Hospodářských novin, ne, respektive už jsem ho pochopil, že jsme se ho vysvětlili, jsem odcházel do České televize, zase to prostě pro mě vlastně bylo šťastný, protože v té České televize jsem se toho mnoho nového naučil, poznal, byl jsem tam rád, zažil jsem tam skvělé věci, zažil jsem, jak fungují veřejnoprávní média a politici ve vztahu k ním. Mm-hmm. Jo, tam zvoní ty telefony, opravdu, já jsem tam byl v době voleb 2010 a tam ty telefony zvonily denně. Jo, denně. Pak jsem se vlastně o těch Hospodářských za rok a půl ale vrátil, protože jsme ten konflikt, který tehdy vlastně možná pramenil jenom z nějaký špatný komunikace a nervozity a tak jsme ho urovnali. Já jsem se tam jako z radostí vrátil, pak jsem tam byl dlouho a teď, když jsem odcházel z té ekonomie, tak to taky nebylo lehký, když už jsem jako věděl, proč to dělám a tak. Takže já jsem nikdy neodcházel, že bych jako třísknul dveřma a řekl jako ze dne na den už mě tady neuvidíte. To ne, to ne.
Já jsem takový nekonfliktní typ, docela. Proč jste odcházel z Hospodářských novin teď? Protože jsem chtěl zkusit ten seznam, jo? Protože mě lákalo to video, jo? Já jsem si říkal, já vám ještě ukážu s souvislostí, co se všechno dá dělat. To mi úplně, to mě vždycky připomínal, je slavný britský novinář, který se jmenuje Andrew Marr, a on dělá dlouhý leta, byl to hlavní politický jako zpravodaj nebo komentátor BBC, teď má vlastní pořad na BBC, je hrozně vtipnej, mimochodem dost podobný Putinovi, stalo se mu, že když šel před Kremlu, takže ne, že mu jako začali salutovat vojáci, on nevěděl proč. A on, když nastupoval do BBC, tak tam byl nějaký starý mazák, se ani tak podíval, říkal: Andrew, máte skvělou tvář pro BBC Radio, jo. Tak já vždycky říkám, že mám jako tvář pro Český rozhlas a výslovnost pro psaný média. A do toho seznamu jsem šel vlastně v tom, že já jsem v té ekonomii už byl dlouho, tak zase, i když jako obecně ve světě platí, že jako ty jako novináři, kteří si vážíme, jsou v těch médiích hodně dlouho. Jo. Celá Respekt je na tom vyloženě postavený, i že tam jsou ty lidi opravdu dlouho a nefluktujou. Jako, tak když se taky dostanete do New York Times, tak kam byste chodil, že už taky v té Americe. A já jsem to tehdy chtěl zkusit, protože jsem chtěl zkusit znát to video a chtěl jsem upřímně řečeno zkusit i třeba větší publikum, než jsme měli v tom, než byli v ekonomii. A samozřejmě jako přiznám, že mě i lákala ta věc, že jako Seznam je jako velmi silná společnost, že? Jako velmi ekonomicky silná, což ne, že by ta ekonomie se vyloženě hroutila, ale ten Seznam je přece nejistější. No. Odešel jsem vlastně z papírových novin. Jo. Já jsem tím zavřel za sebou jako papírový noviny, kde jsem strávil 25 let, různý podoby, když jsem nebyl v té české televizi, a vkusil jsem opravdu jako ty naše mladí na tom internetu. Že? No. Mi říkají, že jsem se stal 45 youtuberem. Mají ze mě teda srandu, musím říct, ale já jsem teďka si jednu udobřil, protože jsem jí slíbil, že jí zařídím selfie s Jankem Hrubešem. A ten kdo? No vidíte. Janek Hrubeš je osobnost roku české, teda křišťálové lupy. To vyhrál, ale já jsem to nevyhrál. A jsem byl nominovaný, no to je jedno. A Janek dělal skvělé věci, on byl hodně na ulici, že jo? Jako se pral s taxikářem a směnárny a teď zase popisuje. Mimochodem říkal, že bych chtěl udělat Olomouc. Jako město, co dělat, co nedělat v Olomouci, ten jsme honest guy, dělal New York takhle. A na té ulici on je jako výborný. No a je hrozně populární u mladých děvčat, jak jsem zjistil, jo, jako ve věku mých dcer. No tak proto neznám. No. No, já jsem mu to říkal, on mi to říkal, že moc děkuje, že ho to dojalo a že mu, jeho tatínek má rád mě. Tak. Já jsem říkal, díky Janku. Nechybí vám ty psané noviny? Ne, jako nechybí mi noviny. Já píšu jednou týdně pro Rozhlas a jednou týdně píšu pro slovenský deník SME, kde to vlastně ještě na tom papíře vychází. A takže asi jako, a dokonce jsem nedávno psal něco pro Respekt, což mě skoro dojalo po letech, tak už mě to jako nechybí. Třeba mě to začne chybět zase časem, ale teďka ne úplně. Já ještě poslední k tomu tématu žurnalistiky. Vy jste v 19 letech dělal rozhovor s premiérem. No, se Stráskem. Se Stráskem. Za jenom Stráskem. A někde jsem četl, jak se o tom vyjadřujete, že je to pro vás trauma teď. Ne, trauma úplně ne, ale bylo to trapný samozřejmě, protože mě bylo necelých 19, bylo to léto 1992, on byl poslední federální premiér a já jsem na ten rozhovor přišel, měl jsem špinavý bílý tričko a kraťasy, jo. A což se tehdy tak jako chodilo, jo, v médiích. Já jsem se mu za to omlouval a on byl, nějak mi to došlo, že to je vlastně blbý. A on byl hrozně milý tehdy a říkal, že kdyby nebyl premiér, tak by byl oblečený stejně. Což mi až možná zpětně došlo, že tím říkal, že je premiér. a tak to bylo. Ale mimochodem, já jsem pak každých 10 let dělám rozhovor s Janem Stráskem a každých 10 let je z toho skandál. Jo. No jasně, v roce 2002, 10. výročí rozpadu Československa, jsme spolu dali rozhovor, kde on řekl, že Slováci jsou trošku primitivnější národ. A on to nemyslel nějak jako arrogantně nebo zlé, ale prostě to řekl. A já jsem dal do toho rozhovoru, odjel jsem na hory s dětma, s rodinou a pak jsem celý Vánoce stál a telefonoval jsem se slovenskýma televizema, kteří chtěli potvrdit, jestli je pravda, že to opravdu řekl. A to bylo první a já jsem, bohužel, on to řekl, jako on pak řekl, že to neřekl, ale on to řekl, to nebylo líto. No a pak jsem mu teda o 10 let později zavolal znova a to bylo, když Václav Klaus odcházel z funkce prezidenta s tím, že spolu budeme mluvit, protože on ho velmi dobře zná, že jako málo kdo. Jediný člověk, který měl u Klausu popelník. A tak jsme udělali rozhovor.
Klaus popřel i to, že by měl kdy popelník, jo. Protože ten vypadal, že ho vůbec nezná po tom rozhovoru. A ten rozhovor se do dneška šíří po těch řetězových mailech, ale ten je opravdu, kde on vlastně říkal, ano, my jsme v 90. letech věděli, že se asi bude trochu krást. A že možná není jiná cesta, než tu jít, když chcete vytvořit jako domácí buržoazy, nebo jak to říct, domácí kapitál. Jo. To mělo poměrně velký volas, tak já, teď je to 5 let, tak za 5 let bych mu zase zavolal a něco uděláme. No ale to jste, když jste to psal a dával do toho rozhovoru, tak jste musel vědět, že to vyvolá nějakou rezvu. Věděl. Ale ten se mu, já obecně jakoby rozhovory psaný jsem nedával autorizovat, kromě výjimek, jako zejména s politikama. Ale tady, vzhledem k té zkušenosti 10 let starý, s tím nedorozuměním, jsem mu to poslal. Jo, dopředu, než to vyjde. A on mi napsal, možná bych některé věci řekl trochu jinak, ale víte co, nechte to být. Jo? A já jsem řekl, výborně, děkuju. Mimochodem, to bylo taky na tom zajímavé, že jo, to jako člověk, který dělil Československo. Muž, který byl v 90. letech u těch ekonomických, jako všech věcí, které se tady děly, a on, měli jsme se na Andělu, na knížecí, na zastávce autobusu, na autobusovém nádraží, on přijel prostě s Baťohem ve Větrovce, šli jsme tam do kavárny vedle dát si kafe, on si dal Turka a kouřil k tomu tu startku, čím on kouřil startky, říkal, jako obecně, ze všeobecňování, jak tyhle ty lidi si v těch 90. letech jako odešli s těma plnýma kapsama, tak tady vidíte, že to není pravda. Jo. A, no, tak já jsem věděl, že to samozřejmě způsobí jako asi nějakou pozornost, proto to, jsem to dělal, ale nečekal jsem, že tak velkou teda nakonec až. On tam dokonce říkal, že jsem se ptal na ten vztah s Václavem Klausem, že to bylo k tomu výročí odchodu Václava Klause z funkce prezidenta, on říkal, výborný historik, že úplně přesně popisující, že prostě jednou někde seděli v bance, měli školení, seděli večer někde v baru nebo ve stavaci s kolegyněma a Klaus tam s nima rozebíjel celý večer nějaký film. Jo. A všichni mu viseli na rtech, on tam odrážel argumenty, jako že on se vyzná i ve filmu, kromě jiného. A ten Stránský mu pak na konci říkal, ty jsi ten film viděl? A Klaus říkal, ne. Že to je jako podstata Václava Klause. A on tam kromě toho říkal, že s ním několikrát spal ve stanu. Na nějakých jako, že ho ono, že Klauso učil tenis a Stránský s ním pochodoval, učilo spát ve stanu. A Klaus vydal dementy. Že s Janem Stránským rozhodně nespal ve stanu ani nikde jinde. Což mě přišlo skvělý. Musel jste během své 25-leté kariéry řešit nějaký zásadní etický problém? To pořád jako člověk řeší nějaký jako etický problémy, ale já se nějaký jako veliký nevybavuji. No, jako, že bych vyloženě jako strašně váhal, jestli něco zveřejnit nebo nezveřejnit. Řešili jsme, třeba vím, že jsme řešili v Malý Frančě svýho času problém, jak se postavit k situaci, kdy to vedení vyhodilo kvůli sponzorským dohodám nebo smlouvám psaným z novin nějaký text. Jo. A někteří lidi tehdy z té Mladé fronty odešli, skutečně, to bylo v létě 2003, to před 15 lety. Taková nevinná doba vlastně, ještě z dnešního pohledu, že jo. A toho, co se v médiích může dít. A já jsem tehdy tam zůstal, v té Mladé fronty. Já jsem na to jako neměl nějak asi odvahu, nebo prostě, nebo abych se asi, kdyby asi někde i vzali, jo. Ale vlastně jsem si říkal, že se přesto dokážu přenést, jo. Řešil jsem, to je pravda, abych se jako pochlubil, řešil jsem samozřejmě etický problém, když mi nabídnul Andrej Babiš práci. Jo. Tak ten jsem chvíli řešil, pak jsem to tak nenápadně zmínil před Chánem ještě na obědě, pochopil jsem, že už by se mnou nikdy nemluvil a okamžitě jsem řekl, že děkuju a že nechci. Jo. Co to bylo za místo? No, vysoký. No. Vysoký. No a dál? No, tak ono se to... Já jsem to nikdy moc neříkal, ale on se to ví, že tak mi nabízel šéfredaktora Malý Fronty dnes. Pak i Lidovek, já jsem, jako když vám někdo nabídne šéfredaktora Malý Fronty dnes, tak o tom musíte přemýšlet chvilku, pokud jste jako v tom oboru. No, tak já jsem o tom chvilku přemýšlel, mluvil jsem o tom s několika lidma, mluvil jsem o tom samozřejmě, a bylo to poté, co už tu frontu koupil, bylo to po volbách 2013. No a třetí den mi, i bez konzultace s Tránem, mi došlo, že to prostě nejde. Že to není něco, co bych jako mohl dělat. Takže jsem mu to jako díky odmítnul, od té doby jako děláme jména, jak jsem jako obstál v této zkoušce. Tak... Změnili se nějak vaše vztahy od té doby? No, nejdřív ne. Nejdřív on jako to vzal docela, říkal, vlastně respektuju to, je mi to líto. A ty vztahy se pak začaly spíš měnit jako kvůli jiným věcem, než kvůli tomu.
Jako, ale on tohle to umí jako velmi hezky používat. Jo? On to třeba používá uči Sabině Slomkový, jako to je novinářka, kterou já jsem vyhodil, nebo tak, nebo která si mě přišla říct o práci za já nevím kolik peněz. Tak tohle on mě říct nemůže, protože já jsem mu tu práci za já nevím kolik peněz odmítl. Já jsem tehdy si nenechal říct ještě naštěstí, kolik by mi chtěl zaplatit. Jo? Tak to se odmítal, ale to záměrně samozřejmě. Jo? A, takže to se odmítal lehce, no? Ale jsem rád, že nic takového on prostě na mě použít nemůže. Protože on neváhá takovýhle věci použít. To je jakoby obrazně ty složky, jak jsme mluvili. No, to jsou ty informace, které na každý osob. Změnil se třeba s příchodem Babiše, nebo když koupil Mafru, změnil se nějak etický kodex v těch redakcích, nebo zůstal stejný? Mafra si dokonce nechala nějaký kodex napsat, já ho neznám, protože tam nepracuju, tak jsem neměl ani jako důvod po něm pátrat. My jako každá redakce nějaký kodex má, jako jsou nějak. Tady je samozřejmě problém, že neexistuje zatím jako silná, opravdu silná a respektovaná organizace novinářů. Je tady syndikát novinářů, ten vysoudil ten baják v centru Prahy, takže se mají dobře a najednou mají i dost členů v pořádku, ale já jako jsem nebyl nikdy členem a nikdy mě nenapadlo, protože bych byl členem syndikátu. To, že by nějaká takováhle organizace vzniknout měla, ale kdyby ty novináři spolu mluvili o důležitých věcech, to si myslím, že je pravda. Možná, že teď se něco jako takového bude dít a nevím, že by se něco měnilo. No, jako ono to je vždycky problematický. Tam je to, že problematická jedna věc, kterou já jsem zažil v té ekonomii, jak psát o svým majiteli. Jo? Jako existuje vlastně způsob, kterým můžete dobře psát o svým majiteli. Erik Tabery dostával hrozně za uši všude, když řekl, že Respekt nebude psát o Bakalovi. Oni to pak změnili, protože ty argumenty proti tomu byly příliš silný, ale stejně o něm nemůžete psát dobře. Jo? Zvlášť, když jako jste biznisový titul a vaším majitelem je Zdeněk Bakala. Tady to ještě můžu říct, já jsem pracoval pro Bakalu, na Ostravsku už bych to neřekl. A nestydím se za to teda. S tím Babišem jste prostě ve střetu zájmu denně. Denně. Jako tam narazíte, ať už píšete prostě o umělém oplodnění, o sportu, protože Agrofert sponzoruje na něco všechno, až prostě po politiku, tak pořád tam máte v hlavě, nemá tohleto náhodou šéf. To je ten jako samozřejmě velký problém, který to do té české žurnalistiky vneslo, kolem mě i jako nějakých osobních třeba vztahů a tak tohle je jako problém samozřejmě. A to nevyřeší žádný svěřenský fond. Svěřenský fond a celý ten zákon o střetu zájmu bylo jenom jako pokus zprodit Babiše, což se povedlo těm politikům na chvíli a vlastně jakoby odradit některý lidi od kandidatury za něj. To byl jako smysl. Je nějaký mýtus nebo klišé u politicích nebo u politice, který byste rád vyvrátil? No, já si obecně myslím, jakkoliv to zní možná ode mě nepravděpodobně, jakože politici mají horší pověst, než si zasloužejí a že politici rozhodně nejsou tak hloupí, jak se o nich spousta lidí myslí. Jo. Já vlastně, a já to třeba vidím u svých mladších kolegů často, jo, který jako jsou tam týden i s cestou v těch médiích a už jako vědí, který je pitomec stále v tom parlamentu a tak. Jo. Jako ono stát se prostě, a tohle se docela dobře ukazovalo na příkladu Sobotky, který prostě nebyl úspěšný premiér v tom smyslu, že pohřbil svoji stranu. Jo. Nebo že na druhou stranu jako nestanete se premiérem tím, že jste 20 let jenom jako vlastně to. Musíte mít jako velké schopnosti nějaký. Jo? A ty on měl. Protože se to pak projevilo nějakým, to má mnoho důvodů, který tady nebudeme dělat přednášku, tak to je jiná věc. Jo? Ty politici prostě nejsou o nic hloupější než novináři. Jsou to lidi, kteří často pracují jako docela tvrdě, že tak ono se můžete vést, jo? Ale dlouho vám to nevydrží. Jo? Takže já si myslím, že ta politika má vlastně, a ta žurnalistika si o ní myslím taky, jo, že má nezaslouženě špatnou pověst. Jo. A čím si vysloužila? No, samozřejmě, že si na tom jako všichni pracovali po svým, ty politici přímo těma rozhodnutíma nebo způsobama, kdy se prostě rozhodli, a to tady bylo smrtící z té země v době ekonomického boomu, toho předposledního, tak si na některých místech některý politici z toho fakt udali Klondike. Jo. Jako to, co se dělo v té Praze, je jako... Ale aspoň se něco dělo. Teď se tam možná neděje nic, ale zároveň prostě se jenom zavírají mosty nebo padají. Jo? Já bydlím v Praze 7 v takovém tom té zatáčce, která tam je kolem řeky. Jo? A jako jestli to bude takhle dál, tak my jsme odříznutí od světa, protože nám tam spadla lávka, zavřeli Libeňský most, Hlávkův most musí nutně zavřít, nebo se zřítí taky na 6 ze 7. Jo? A uprostřed toho je takový kráter. Jo, ještě opravujou ten
krásný Negaryho viadukt, jo, tak to je další, co nefunguje. Takže my za chvilku budeme spojený prostě jedním checkpointem takhle nahoru na Prahu 8. Jo. A v Praze se nic nestaví. Jo. To je mimochodem zajímavý dilema. Já nevím, nakolik je třeba podobný v Olomouci, ale slyšel jsem to i několika dalších městech. Jakože to je ta doba za Béma, u nás se říká v Praze. Jo. To je ta doba špičatých bod. Že za Béma se děly asi strašlivý věci. Když jste byli schopni vyrobit za tu slavnou Open Car, ten kus červeného prostě plastu za miliardu, tak jako to byly fakt závody. A na druhou stranu se jako aspoň tam něco dělo, jako postavila se Blanka, byť za peníze šílený, stavilo se metr někam, byť do sklepa nemocnice, to nemá moc smysl. A nepostavilo se leda co s jiného, ale aspoň se něco dělo. Teď celá ta Praha je úplně tým profíku na magistrátu. To nic. Tam se prostě neděje vůbec nic. Kromě toho, že to teda padá. No. Takže jako Praha je v tomhle dneska úplně strašně. Já se děsím toho, nebo zajímá mě, jak tam budou dopadat ty komunální volby. A nechci dožívat. No, já se tam na poslední věc, protože už je čas na to, abychom se dali příležitost diváků. Ale já nevím, jestli to teďka rychle najdu. Ale vy jste dělal v září nějaký workshop, jo, jak být elegantně vtipný. No, taková nadsázka to dala moje kolegyně dlouholetá Pavlína Kvapilová z České televize se známe a ona asi vlastně po té, co odešla z médií, udala jakoby biznis na tom, že, nebo biznis, dobrý, no, ona prostě podniká v oblasti elegance. Mm-hmm. Jo, jakože od architektury přes oblečení až prostě, tak já jsem tam těm lidem, kteří se za to zaplatili překvapivě pro mě, jako popisoval, jak třeba dělám pondělí. Mm-hmm. A no, to byl takový jako workshop na nedělním odpoledne. Jo. To nebylo nic, jako, za co bych si psal zrovna do CV. Takže není to tak, že člověk zvládl ten kurz a... Ne, to rozhodně není, ne. Ne, to si myslím, že tam se jako, to fakt ne. Ale to si, já se trochu obávám, že to se týká i mých studentů, který učím celý rok, no, fakultě. Tak si myslím jistý, jestli to nemá stejný výsledek, no. Poslední otázku, chtěl byste být vlastní manželka? No, není to špatný, jo. Já se musím teda pochopit, já mám manželku z Olomouce, jo. Opravdu, jo. Já jsem ji teda poznal až po emigraci do Prahy, ale teď tam byla zavlečená rodinou na začátku 90. let, ale dodnes tady máme, nebo respektive žena tady má část rodiny, tady je a my se docela často jezdíme a dokonce tady, když jako rozebírám ty rodinní vztahy, tak tady v tom divadle začínal před 30 lety můj tchán, se svýma poslechovýma diskotékama. A jestli vám někdy někdo vyprávil, že tady byl Michael Stipe v Olomouci v 90. letech, tak můj tchán ho provázal po Olomouci. A v naší hodně se v podstatě nese historika, že on napsal Lose in My Religion s Michaelem Stipem. Během jeho na začátku 90. let. No, ale jako, tak jsem se vám nechtěl pochlubit, že mám ženu z Olomouce. A myslím, že to žena nemá tak špatný. No. Teď je teda doma sama chudák s nemocným dítětem, který dneska dostal antibiotika, ale já jich zase pomůžu zítra. Tak jo, děkuju moc a poprosím, abychom rozsvítili úplně. Moc televize a tak nemusí. A jako dotaz bych spíš, to je dotaz, jako dotaz bych spíš použil teď nedávnou pozitivní událost, co se stala, pravděpodobně jste taky zaregistroval, že nedávno byl obviněn pan Grigárek, což je bývalý zástupce v nejvyšším státním zastupitelství, což si myslím, že je velmi dobrá zpráva, ale srovnání s tím předchozím, co jsem říkal o dobré informovanosti, bych se zeptal, jestli víte, nebo nám tady můžete říct, za co vlastně po těch mnoha letech konečně už mohl být obviněn. Aby jsme si připomenuli ty léta kolem roku 2009,
kdy právě pánové Bém, Topolánek a Dalík a tihle určovali, co se tady v té zemi bude dít. Tak jenom to teda připomenu, protože si myslím, že je dobrý, aby to tady zaznělo. Pan Janoušek, kamarád pana Béma, tehdy mu švýcarská policie na jeho účtu našla nějakou sumu, která vůbec bezdůvodně tam přistává. Nějaký 2 miliony zhruba. Ano, no, tak to, to je, tak jenom aby tady zaznělo, že to bylo, že pan Hlinárek, tehdy se mi podařilo takzvaně se svým kolegou Rampurou tuto věc zrampurovat, čili nenechat vyšetřit českými státními orgány. To se ví, no, ale tak to, jasně, to je dobře, no, to je dobře, že se to stalo. Já vím, no, ale že... Ale já nevím, co s tím společný. Že vy teď z české televizi slyšíme každý den tak 5x až 10x, jak největším problémem Česka posledních 20 let je Čapí hnízdo za 50 milionů a nějak mi uniká, že se nemluví přiměřeně alespoň stejně často o takových částkách, jako jsou 2 miliardy na účtu pana Janouška, který se podařilo takhle zamést pod koberec nějakých 6 miliard s prominutím, který podepsal při prodeji OKDčka pro bývalého, nebo vašeho bývalého zaměstnavatele pana Bakalu. Pominuli teda, co se stalo s těmi byty a tak, že? Takže možná, že bych se tedy zeptal, není, zůstává novinářské obci a české televize jakási objektivita pohledu na minulost, je opravdu těch 50 milionů Čapího hnízda největší problém posledních 20 let. Nejsou to třeba tady tyhle částky a věci, které, a to je poslední cenou k tomu řeknu, když jste si tady stěžoval, že se teď neopravují takové ty mosty. No je pravda, že kdyby tyhle částky nešly na účet pana Janouška, ty 2 miliardy mimo jiné, to asi třeba nic, ale šly třeba právě na správu mostu tehdy, že by třeba ty látky vypadaly. No, no ono by stačilo, PH má v současné době jako, já nevím kolik to je, já to nevím přesně, ale jako víc než jako 10 miliard, který má neví co dělat, jo? Možná by stačilo, kdyby jako nějak ty mosty převzal. Mimochodem, samozřejmě, že Čapí hnízdo je teďka problém, protože nikde ve Evropě momentálně nemáte žádného jiného trestně stíhaného předsedu vlády. Jo? A děje se to teď a v tuhle chvíli. A ten předseda vlády se ale k moci dostal mimo jiný i proto, že my, novináři, jsme tehdy ty věci, o kterých mluvíte, popisovali. A popisovali jsme je ne v roce 2017 nebo 2000, já nevím, kdy o nich začal mluvit Andrej Babiš, ale v roce 2009, kdy se děli, my jsme tyhle ty věci všechny popsali. Nám, a stejně tak jako Česká televize, my to máme hotový, ale jako teď se děje, a pokud víte o stíhání Libora Gegáka, tak se asi mluví o stíhání Libora Gegáka, který se děje v tuhle tu chvíli. Jo? Ale jako teď se řeší, jako ta agenda je toho dne je prostě Čapí hnízdo. Bez ohledu na to, jestli to je 50 milionů nebo kolik. Jo? To je prostě... o tu částku až tak nejde. A to, že to já jsem tady říkal, že ta Praha se v jistý chvíli stala bankomatem, z kterého si oni tahali peníze, aniž by to tam teda ale vkládali. Jo, to je samozřejmě. Ale tohle všechno ty novináři popisovali s jistou bezmocí samozřejmě, protože se tehdy nic nedělo. A je pozoruhodný, že i ten nástup týhle tý protikorupční vlny k moci, abych tak řekl, umožnila vlastně paradoxně vláda, která sama skončila na protikorupční boji, která ho ale umožnila. Nečasová vláda byla ta, která otevřela stavidla. Ta řekla těm orgánům činným trestním řízení, dělejte, co umíte. Dala tam Pavla Zemana, který tam sedí dodnes mimochodem, Lenka Beráčová taky přišla za tý vlády Petra Nečase a paradoxně na tom sama dojela. Takže tím jsem tak jako myslím vyčerpal to, co k tomu můžu říct. Jo. My jsme jako média, a já mluvím za média, jo, tak můžu mluvit za ty média, kde jsem v tu dobu pracoval, my jsme o všech těchto těch věcech informovali. Když jsem byl v České televizi, byli jsme to, my byl měl první audit OpenCard, který ukázal, že to stálo neuvěřitelných 888, tenkrát bylo tohle číslo ještě, miliard. Mohu bych dát další příklady toho, co jsme všechno za tu dobu popsali. A to, že teď je Čapí hnízdo, to pochopitelně, protože to, se to děje teď a má to vliv na to, v jaký zemi žijeme a kdo bude vládnout. A to, že se reálně něco může dít až teď, že policie, soudy to řeší až teď? To je přece to, že teď se to až může řešit. Ale ne, ono to není tak úplně pravda, že ten jako Gegárek, pokud by byl obviněný asi před 5 nebo 6 lety. Jo. To, že se tady něco změnilo v roce 2010 nějakou podobní náladou, to je samozřejmě pravda. Jo. To já vám klidně jako odkryvám, ale zároveň si nejsem jistý, jestli vedoucí představitelé hnutí vykládající o tom, že tady si můžete objednat trestní stíhání, teda zrovna ve chvíli, kdy to padne na vašeho vedoucího, tak jestli z pocitu spravedlnosti v té zemi nějak extrémně přispívá, myslím si, že ne. Tak děkuju. Další dotaz a prosím kratší.
Mě by zajímalo, já jsem totiž nebyl na tom workshopu, jak být elegantně vtipný. To nebyl skoro nikdo. Tady ne, tady nebyl účastný. Jste tam byl. Jste byl na dalším. Očividně byl, no. Tak mě by zajímalo, jak teda, kdybyste nám mohl bezkrátce popsat, jak teda to šťastné pondělí vzniká, alespoň nějak... Krátce. Já jsem tam ukazoval na příkladu, vzniká tak, že já nejdřív musím myslet téma, který bude jakoby to hlavní. To třeba v tenhle týden ještě vůbec nevím, co bude příští týden, se přiznám. Jo, mám nějaký... Potom celý dny sedím, nahazuju jakoby tu základní kostru v hlavě a hledám k tomu archivní záběry, což mě prostě, nebo obrázky vůbec, což mě zabije nejvíc času. Nutně bych k tomu potřeboval nějakého člověka, který by to dělal se mnou, tak snad se už to jakoby povede. A já většinu pracovní doby trávím tím, že hledám jak jakoby záběr ilustrující tu realitu, tak jako třeba hudbu, jo? Že prostě potřebuji nějakou přesnou verzi a vypisuju vteřiny. Tohle to se nějakým způsobem poskládá, neustále komunikuju se svým kameramanem a režisérem v jedné osobě, s Tomášem Dusilem, a ve středu večer to prostě, teď už to tak je, musí mít, ať se děje, co se děje, napsaný a hotový, protože ve čtvrtek odpoledne se to točí, protože nemám jiný časový slot, do kterého bychom to mohli dostat. A pak se to střídá, v pátek, v sobotu ještě většinou. Takhle se to dělá, jako musí člověka, nejtěžší je samozřejmě to, co člověka, jako to je ta jedna myšlenka, když máte ten jeden vtip, tak už to pobalíte. Musíte mít ten jeden vtip, ty další už přijdou. Jo. Naposledy se mi stalo, a to jsem už byl opravdu hodně nervózní, že jsem ten vtip neměl do čtvrtečního rána. A probudil jsem se v hlavě s ním a pak to vlastně jakoby mělo jako velký, naštěstí to sedlo a mělo to velký úspěch. Ale a jednou, děsím se toho, že jednou ten čtvrtek ráno stanu a nebudu mít vůbec nic, což se samozřejmě může stát. Doufám, že to ještě tenhle týden příští den mám volno, ale tenhle týden už ještě bude. Další dotaz? Co? Okamura. Já vám nevím. Okamura je sládek pro nový tisíciletí. No. To jsme zažili v 90. letech a zažíváme to teďka. On je v tuhle chvíli ještě něco silnější. Já si myslím, že ta scéna znova rozpadne, on prostě přejde a založí nějakou jinou. A je to, on je prostě businessman, který dokáže dokonale nabízet to, co ty lidi chtějí. Takhle nabízel prostě Mončičáky svýho času, nebo co to dělal, tak teďka nabízí jako nenávist. Jo. A já si myslím, že je nebezpečný, že to je prostě otevřený rasista, že se toho nebojí to říkat, protože prostě zase přišla doba, kdy na to jakoby lidi v nějakém ohrožení slyšejí. A že až dojdou muslimové, kteří sem teda pravděpodobně nepřijdou, že co by tady dělali, jo, tak se to zase vrátí jako do těch časů, kdy prostě ty nepřátelé budou Romové a on na to hraje. No. A mimochodem, že v těch 90. letech to je mimochodem zásluha trochu, by to samozřejmě všechny ty riskantní tóny nebo všechny ty riskantní věci, které to sebou neslo, taky nezmizely, ale Miloš Zeman mimochodem zlikvidoval Sládka. Jo, tenhle ten jako čirej hnus rasistický, tak to zlikvidovala sociální demokracie v roce 98. A možná je to takhle, bude i z Okamura a objeví se někdo další. Jo. Prostě ta skupina tady vždycky bude, akorát prostě může být otázka, jestli bude mít 8 nebo 11%. Jakmile začne mít 15, tak už to začne být nervózní. Stejně jako začne být nervózní ve chvíli, kdy se tady objeví obecní referendum. Jo. Úplně. Ale to nevím, co. Tak, další otáz, ano, prosím. Je to taká šance, že setkání s Černou Lidem všechno pověděli na roste do vydělavého pořadu? Žádné. Že vám se tam ozví ten tým lidí, kteří budou... Já už teď dělám televizi 620 a je to strašný. A on taky nemá hodinu, on má taky ten formát, jako on, teda ten jakoby půlhodinový nebo něco víc než půlhodinový. No já bych to potřeboval samozřejmě jako ten tým hrozně, jo. Ale já bych potřeboval lidi, kteří píšou vtipy, jo. To by se mi hrozně líbilo, ale bohužel jako mají moc není, jako, který by to chtěli dělat a ještě jako nebejt vidět u toho. Jo. Což má ten, že vlastně Oliver taky svýho času dělal to, že to psal, aniž by u toho byl vidět. Jo.
A na to tady je příliš mnoho nebo málo lidí, kteří by nemělo tak velký ego, aby nechtěli být vidět. Tak snad to časem, jako, on se to musí posunovat postupně. On celý ten pořad se posunuje vlastně od začátku velmi postupně někam a změny, které přináší, tak jako jsou třeba nepostřehnutelné pro lidi, včetně od stínu podlahy, jo, nebo toho, že tam vystupuje prostě čím dál víc hostů, který, což je, jako, když mi zahraje jako hosta Jiří Šléger, tak jsem samozřejmě jako já, že kdo by se chtěl hádat s gumou. Jako, a ne, to myslím době mrazil, jako vážně byl hrozně pochutný. Ale tak jako časem, tváří se na to, že tomu věří, že by to mohlo mít nějakou budoucnost, tak doufám, že ano. A není větší slast vykládat svoje vlastní vtipy? Když vás napadnou, no, jako, tak je vždycky, že? Ano, prosím. Já bych moc rád znal váš názor na objednávání trestního stíhání a ten výrok Babišův. Neuvažuje on náhodou tak, že jak snadno objednává u finančních úřadů nějaké stíhání po té stránce daňové nějakých svých konkurentů, dejme tomu, nebo jak je potom převezme nepřátelsky, že by to tak nějak jako aproximoval prostě z těchto případů až na to trestní stíhání? Nevím, já to zase jako nevím takhle. Představě, to je skandální, že toto nemůže říct předseda vlády a hlavně o sobě, jo, jako on nemluví o řadě, tady samozřejmě existuje řada případů, které jsou zvláštní, jo. Mimochodem jeden je přímo ve sněmovně, byl kvůli němu, nebo imunitu kvůli němu nesebrali bývalýmu primátorovi Prahy Svobodovi a to je ta open card z doby, o který jste mluvil vy, kdy tam se snažili potestat všechny, kteří šli kolem, nebo kteří se s tím snažili něco udělat, než ty, kteří to jako vymysleli, tuhle tu hrůzu, jo. To je no jasně, takže jako to, že tady probíhá spravedlnost úplně bezproblémově, to já si vůbec nemyslím. Mimochodem, pokud jsem si pamatuju na dobu největšího zneužívání policie a státního zastupitelství, bylo to v období let 98 až 2002. Jo. To bylo opravdu jako solidní humus, opravdu. Jo, tehdy byli vyhazovaní, likvidovaní lidi, policisti, státní zástupci, lidi ze spravodajských komunit, jo. To bylo opravdu hodně hnusný. Ale jako jasně, že ta spravedlnost jako nejde jednoduše, ale on přece nemluví jo, s ten Babiš kvůli jako pocitu spravedlnosti v této zemi. On mluví jenom kvůli svýmu příkladu, jo, který na něj ušili v roce 2008. Já nevím, jestli spáchal trestný čin, jo, samozřejmě. Já jako celkem s tím prezumci neviny. A jakkoliv ten případ vypadá dost jako jednoznačně, jako, tak já nevím, jestli to je trestný čin. A nikdy to nebylo nic, já nejsem on, protože on, to je on, kdo říká Kalousek ukrad 2 miliardy. Sobotka Bakala ukrad 5 miliard. Mimochodem, ta privatizace je zajímavější, než se jako myslíte, podívejte se na ty nabídky tehdy, jo, které tam byly. A o tom už nechci mluvit. Takže ta představa, že policie a státní zastupitelství pracují na přímo politickou objednávku, je mezi politikama velmi rozšířená. Velmi. Jako, velmi často. To je takový to umět vnitro. Jo. Musíme mít a umět vnitro. Ale ten Babiš nemluví o systému. Ten se snaží jenom jakoby ovlivnit publikum své voliče. Já nevím, jestli se dá obě na trestní stíhání. Teďka vyšetřilo kvůli tomu Ano, prosím. Dobrý večer. Já bych se rád zeptal pan Šílo. Já současnou vnitropolitickou situaci vnímám jako ohrožení demokracie v České republice. Máte podobný pocit a pokud ano, tak já na jakém stupni nebezpečí? Výška tlak, teplota, rozpočet. No já myslím, že to není úplně jako veselý. A myslím si, že tahle země si zkusí to, co si zkusila v letech 98 až 2002, a to je zkouška jakoby pevnosti brzd a pojistek, abych tak řekl. Jo. Teď myslím, že spousta Čechů poprvé ocení Senát, že vůbec tady je a co všechno může zkomplikovat, jako například změny ústavy, což je skvělý teda. Jo. A stejně tak jako institucí, jako je ústavní soud, nejvyšší správní soud, konec konců policie, státní zastupitelství, tak další kontrolní instituce, to si myslím, že ty budou vystavený média, veřejnoprávní média, na který už to jde teď. Jo. Bez ohledu na to, co se někdy říká, nakolik je ta kritika často třeba i oprávněná. Tak jako principiálně je samozřejmě nebezpečná, protože nejde o zlepšení fungování, ale podřízení si. A
tak myslím si, že tyhle, tyhle roky nás teďka čekají. Jo? A myslím si, že jsme dostali to ten respekt, jak mi to dovolili, to v podlouhý době nebo mi dali tu šanci tam něco napsat. Jakože překvapivě tato demokracie, tato země se vybudovala ten systém, fungující systém pojistek a brzd v těch 90. letech a vzhledem k tomu, že to skutečně dělali lidi, kteří tomu asi rozuměli, jo? Teoreticky, protože s tím nikdo neměl zkušenost, tak oni fungují. Oni zatím fungují. Jako to, že takhle vystupuje předseda ústavního soudu, to jak, tak, jak vystupuje, jo? Případně předseda nejvyššího správního soudu, to není náhoda. Jo? To je přece, to jsou jakoby signály, my jsme tady, jako, abychom jako dělali svoji práci. Jo? Takže jako, já nechci propadat panice. Jo? Jako byly už optimističtější časy v této země, si myslím, ale myslím si, že to ta země překonáme. Doufám. Já mám většinu fatálně špatný odhad na takový. Tak další dotaz. Mě by zajímalo zase vás váš názor na politickou satiru. Vy vlastně děláte, ale mě tomu nějak málo. Mně se zdá, že ta situace těch podkladů je docela dost na to dělat satiru. Za to je, ať se do toho nikdo moc nemontuje. Jestli se lidé třeba bojí, nebo... Ne, to ne, on je to docela, jako, pokud to chcete dělat třeba jako... Jako audiovizuálně, jako je to docela i pracní, jo, a stojí to nějaký čas a asi i peníze. A já mám to štěstí toho silného seznamu za sebou. Jo, jako já bych nemohl dělat to, co dělám asi v jiném vydavatelství. Nikoliv, jako, že by se toho báli, ale prostě protože by mi tam nemohli na to dát ten čas. Jo. A jako to, že v 90. letech byla v České televizi Česká soda, to je pravda. Mimochodem, já jsem teď byl v České televizi před asi 14 dněma na ČT Art v Arteroze. A vždycky nejspolejvější povolím, že řeknu něco zr. Jako nejvtipnější věc, kterou jsem kdy řekl, tak to zní, že minister zahraničí Karel Schwarzenberg podporuje americký radar v Brně. No, a teďka jsem byl v Arteroze. Byl jsem tam s Tomášem Valínským, který napsal Kosmo a se Sašou Michailidisem, který to moderuje a který mimochodem je z HBO. Jako řešili jsme tam, proč není satira, a řešili jsme to na půdě České televize. Já jsem říkal, no možná, že by Česká televize mohla něco jako malinko jako pomoct. Jo. Česká televize měla nabídku na Tondu Blaníka. Odmítla ji. Jako, já tomu asi rozumím, protože ten formát je fakt internetový, navíc tam nemůžete používat ty výrazy. Pokud John Oliver má každý třetí slovo fuck, ale protože je na HBO, jo, což je kabelová televize, platí tam jiný pravidla. Ale ono se to zase jako začíná trochu jako hýbat. Ale jako asi těžko se dočkáme v nejbližších letech toho, že v České sodě vyleze z letadla Miloš Zeman a zazní tam, viděli jste film Návrat idiota. A teď nejde o osobu Miloše Zemana, abychom si rozuměli, jde o ten princip, jo, že tehdy to byl předseda vlády. Jo, a to bylo možný v roce 99. Dneska by to v Český myslím jako úplně neriskoval. Jo. Na novináře, na třeba vaše mladší kolegy nebo studenty, vy jste mluvili vlastně té transformaci těch médií, těch internet, Facebook a tak, jestli tam vidíte nějaký posun, nevím, myšlení, metoda nebo nějaký no. Ono to je, my jsme měli v těch 90. letech jednu velikou kliku, úplně nezaslouženou, o který svědčí to, že jsem byl v tom špinavém tečku a kalotech za předsedou vlády, že my jsme vpadli do prostředí, který byl úplně prázdný. Tady jako vlastně ty média vznikaly, bylo nadšení a nebyli novináři. Jo, buď to prostě zmizeli, protože byli zkompromitovaní, nebo zůstali tam, kde jsou, a tady bylo jako obrovské množství jako volného místa, kde jsme se mohli jako realizovat, abych tak řekl. A to je pryč. Jo. Dneska těm novinářům, já to říkám těm studentům, kterým říkám, jako, to je dobře, tohle se učíte tady psát komentář teď se mnou, ale počítejte s tím, že jo, dalších 15 let nikam psát nebudete, nejméně. Dneska přijít do těch médií opravdu znamená to, že bude... Klasická, jako ideální zaměstnání českých médií, model 20, 20, 20, jo? 20 let, 20 hodin denně práce a 20 tisíc za to maximálně, jo? A v Praze teda. Jako. A prostě teďka si ty novináři, pokud nemají nějaký jako externí talent generace, jo? Pokud to není, se musí připravit na to, že pokud budou chtít médií dělat, tak prostě několik let, a podle mě to je dobře, že to mají dělat, budou sedět na online někde a budou přepisovat zprávy Četky do agenturní zpravodajství do toho, aby to dali na online. A takhle se to budou postupně učit. Pak jako budou potřebovat daleko více jako zkušeností, aby byly k něčemu připuštěni, což je jako asi správně, protože tak to chodí i v těch jakoby, jako
těch zemí. Já když jsem byl v roce 30... ne, mě bylo 32, ale když jsem byl v roce 2005 na stáži v Timesech v Londýně, tak tam jako byl jeden kluk, který mu bylo 37 v té partě těch politických zpravodajů, jak byli všichni mnohem starší. Jo? A to asi úplně pochopitelně. Na druhou stranu pak se vrátili tam vstup do 38, ale po pár let později. Ale tím chci říct, že jako těch míst je dát mnohem míň a ten postup na ně a přes ně k nějakým bude trvat mnohem díl. Ne každý, a ta novinařina jakoby v těch nižších až průměrných patrech, abych tak řekl, a to nemyslím nějak jako arrogantně, tak prostě je to každá života, že kariéra má vývojové etapy, není nějak extrémně dobře placená. Jo? A ty média na tom nejsou ekonomicky dobře ani teď v době, no, nějak extra dobře v době prosperity, tak kdo ví, jak na tom budou zapotřebovat. Takže jakoby ty novináři, podle mě, já často bych jim vytýkal netrpělivost, ale zároveň chápu, protože já jsem nikdy žádnou moc trpělivost jako nemusel prokazovat, mě bylo 20 a byl jsem ve spektru. Což jako dneska i v respektu jsou mladí lidi, ale už to jako není, už je to mnohem těžší. Vlastně ten vstup do toho oboju a jako schopnost, nebo jakoby to udělat tam tu kariéru opravdu, dosáhnout toho, co chcete, je mnohem složitější než za nás. To taky proto spousta lidí, který já učím, jako tak já vím, že, a to jsou lidi, kteří jsou na konci vlastně studia, tak kromě toho, že jim říkám, aby nestudovali žurnalistiku příště, tak dopadnou jak já, tak že nebudu vlastně jakoby nic reálně znát, tak oni už jako ani do těch médií nemířejí. Oni neuvažují o tom, že budou dát v médiích. Oni netoužejí po tom, že nastoupí do hospodářských nebo do domácí rubriky. Vůbec. Jo. Se chtějí věnovat nějaký jakoby tý šedý zóně mezi politikou, žurnalistikou, PR, sektorem, jo. Jako... Třeba to nějakou budoucnost nějaké decentralizace, že vlastně to nebude jako těch mediálních domů. Tak trošku to funguje, no. Ono to není, to nemůžete to decentralizovat do nekonečna. Nicméně tady fungují vlastně nový projekty, které vznikly zajímavě a já jim hrozně fandím, jako je, já nevím, Roberta Čásenskýho, Robert Břeštan dělá výborně z hlídacího psa, který má i jiný model financování, jako jsou tady ty menší echo vlastně, já jim říkám, že jsou Taliban, absolutně s nimi nesouhlasím, ale to už jako 15 let, kromě Ondřeje Štindla, ale fandím jim, a dokonce se to předplácím, abych je podpořil, protože to je tak nějaký nový model, jako mimo ty klasický vydavatelský domy, no. Tak, ale tu budoucnost nikdo nezná, jo. A fakt se obávám, že ani nikde ve světě. Já jsem teďka si v tom Yorku koupil New York Times a dobře, bylo to úterní vydání, jo. Ale ty noviny jsou fakt jako čtvrtinový oproti té tloušťce byť v denní, jako byť v týdnu, prostě týdne, než si je pamatuju před 10 lety. No. To tak bude. Na tom nebude toho nekonečně, ale to má ty další problémy. Tak, další dotaz. A to bude poslední. Prosím. Já bych se vás chtěl zeptat, co říkáte na stále agresivnější a arrogantnější chování politiků vůči novinářům? Ale my taky nejsme jako úplně andílci, jo. Tak jako já jsem na nějakou hru, kterou s nima hraju od 90. let zvyklý. Jako já jsem zvyklý na nějaký standardy, já vím, teď mi to chybí, že mi bude volat ve 3:45 ráno Kalousek, až si přečte noviny, jo? Měl psát SMSky. Já mám velkou sbírku SMSek, jako nějaká Topolánka, jednou víc zveřejním, jo? Ještě pořád. Jo, vím, že to prostě, vím, že se takhle chová ten Zeman jako u 90. let k novinářům. Vím, jak se k ním choval Václav Klaus, jo? Jako já tohle všechno jsem jako poznal. Jako, ale jsou jako jistý situace a boje, který k tomu prostě patří, jo? Jako na druhou stranu, já vzpomínka, co mi všechno řekl a napsal Miroslav Kalousek, jako si říkám, jako, jak jsme se ještě vůbec mohli bavit. A přesto se dnes bavíme, protože jakoby známe každý tu svoji roli. Jo? A on se taky sklidnil, jako je starší. Jo? A ta snaha o to znedůvěryhodnit ty média úplně a říct, že jsou vlastně jakoby, že nepatří té společnosti, že nehrajou důležitou roli té společnosti, ta jako je v té rozbouřené době jako nebezpečná. Oni by se ty média měli dost starostí bez těchto těch jako jejich pokřiků. Takže oni tomu přispívají a často si neuvědomují jednu věc, že stejní média, které je štvou, když jsou u moci, jim pak budou hrozně dobrý, když jsou v opozici. Jo. Což mimochodem se ten Kalousek pochopil. Jo, a začal se dost, no,
tak nějak jako přirozeně čekali, že jsme tak jako na jedné lodi, ale my nejsme, což je mimochodem další jako hrozně nebezpečí ty žurnalistice. Ty novináři by se neměli, těm novinářům by se nemělo stát to, co se stalo třeba kolegům na Slovensku před 20 lety, který udělali spoustu užitečné práce v boji proti Mečerovi, ale byl to boj. Oni bojovali proti Mečerovi, oni se stali trochu, někteří z nich, je ti významní součástí politického boje. To se ne, to není dobře, protože oni, tak, oni pak teda jako rychle těm politikům ukázali, že se teda míle, jo? Že když je považují za své spojence navždy. Ale nebylo to úplně jednoduchý tam na přeskok. Takže jako mimochodem problém, že těch Babišovských novin a toho, že proti tomu se vymezuje jako skupina, která o tom tudy odešla a která je jakoby o to kritičtější, protože v té žurnalistice chybí prostě v té nedokonalý, špatný, tak se může nevidět, tak jako ta česká žurnalistika přece nějak fungovala. A teď tam chybí jeden prostě základní kámen. Jo? Jedna titulní strana Mladé fronty dnes, která byla schopná zkomplikovat život jakýmukoliv politikovi, z jakýkoliv strany. Jo? Ty referenční body. A ten kvádr je prostě vyndaný, což samozřejmě jako zase vytváří nějaký tlaky na druhé straně. Ne, jo, často prostě já taky vidím, že něco je historičtější, než by mělo být v té reakci a že to prostě není dobře. Jo. Takže, takže doba je složitá, abych to tak jako zkrátil. No, ale ono se to zlepší. Tak nějakou pozitivní větu nakonec. Ne, já jsem moc děkuju, že jste přišli. To je pro mě hrozně pozitivní, hrozně příjemně překvapilo, kolik vás tady je. Děkuju moc za pozvání a vám za to, že jste přišli. Díky. A ještě když se rozloučíme, tak by vás rád pozval na příští měsíc, kdy tady bude 16. jestli se pamatuju dobře, 16. března Jan P. Muchov, hudební producent. Teslavisto. A v dubnu 20. dubna Jan Hřebek. Děkuji moc, že jste přišel. Děkuji.